Jsem 91 Piotr Majchrovič z Polska, 99 Piotr Zielinski, Polsko, 107 Blažej Kožár, Česká republika a 111 Dominik Antoš, Slovensko. 111! Já jsem na pódium pozvu nejlepšího fyzika Čechia pro 2018 a tím se stává Piotr Zielinski, Polsko! Přichází první z velkých chvíl, protože tento Diamond Cup České republiky má právo udělit dvě profesionální karty. Vidíme vítěze, fyziku a k němu přizveme ještě druhého borce, který získává profi kartu. A předá to zástupce IFBB Armando Marquez. A tím druhým, který získá tu profilicenci, je Piotr Majchrovič, Polsko.